Kde máš balon? Kde máš balon? Kde máš balon? Jsem si balonek? No, tak je šikovný. Kde jsem ten balon? Kde jsem ten balon? Ah. Jdeme s balonkem, pojď. Jdeme s balonkem, jdeme s balonkem. Pojď, běžte. Utíkáme s balonkem. Utíkáme. Už tam čekáš, jo? Máš balonek? Hele, běž, pokračuj. Taky. Jdeme. Balonek. Agi, neokusuj. Karvin, balonek. Pojď ho dát, pojď. Karvinku. Pojď na balonek. Počkej. Pojď mi ho dát. Tak je šikovný. Tak. Počkej. Dal si do kebule, blbe. Počkej. Ten je šikovný. Toto travička lítá. To je paráda. Ten je šikovný. Ano. Ano.